Pojďte s ním!
Takže to mě vidět, to dále čeká, ale mě nebylo. Boží, to se to přizavit, já si rozhodně. Zavím se balonu, zase
Druhý pár rozličí. To máte dokumentované. Co ta penalta? Bylo to ve vápně nebo ne? Máte to tam, tu penaltu? No. Nebo si to bude vidět tady odsaď, ne? Skočilo a už to nebude vnit. Pojď ven,
Hodně, no, jdeme jezdit, jdeme jezdit. Kamaré, vás ho! Pojďte kouště, kouště, jdu! A já jdu dojmy. Thank you.
Děkujem. Pojďte mu hrát. Já myslím, že nebudu mít nic. Pojď dojna. Zavrady, Lara. Výborně. Dino, pojďte, dejte. Thank you.